Budu se konat každý 14 dnů po té radě, nebo ona už se konala, ale teď by pan primátor chtěl vám shrnout pár věcí ohledně toho, co se právě na včerejším jednání rady města Jihlavy řešilo, takže poprosím o slovo pana primátora. Děkuju. Chtěl bych asi ty tiskové konference dělat pravidelně. Kdo z vás přijde, přijde, kdo nepřijde, aby bylo tady těch každých 14 dní. Ono většinou na té radě něco zajímavého je. Prostě si z toho něco vezmete nebo nevezmete, si myslím, že to je podívat samozřejmě na body, které tam byly. Já se vždycky budu s kolegy snažit něco vytáhnout, co si myslím, že zajímavý by mohlo být jak pro vás, tak pro obyvatele. A pak samozřejmě jednou do 14 dní vám dát tuto možnost, abyste se přeoptali na to, co zase zajímá vás. Takže jste museli telefonovat, pokud tam bylo něco samozřejmě akutního, to pak jako můžete telefonovat. Já bych začal v podstatě ještě něčím, co na té radě nebylo, ale co jsem zaregistroval ve veřejném prostoru. A reakce na to, a to jsou ty lavičky kolem jedinů. V podstatě se na to nikdo nedotazoval, nicméně v tom veřejném prostoru se objevilo spoustu. Dobrý den. Takže já začnu možná od začátku, aby tady ještě další jména. Více krátce to zednu, vítám vás tady. Už to jdem takhle pozdě? No, já myslím, že už je minuta přes, ne? Jo. A my jsme začali hodně to přijít. Tak to bylo jenom přes. Kdyby si udělal můj závodník, který jsme spolu na závodě autobusem, tak byste museli tak si kemat. Takže asi tak. Chtěl jsem říct, úplně na úvod jsem tady povídal, tam jsem rád, že vás přišlo tolik, že by rád teda dal každý 14 dnů úplně pravidelně tu tiskovou konferenci, abyste věděli, že bude vždycky na tom zhrneme, bude to vždycky poradě města, vždycky zhrneme ty zajímavé body, nebo co si myslíme, že jsou zajímavé pro vás, nebo pro obyvatele, já samozřejmě na 14 dnů vám rád určitě vědu na pozornost. Tak, jak jsem řekl, je začnu něčím, co úplně na radě jsme nebrali, ale přesto objevilo veřejný prostoru a bylo k tomu i spousta připomínek na sociálních sítích, jak jsou ty lavičky kolem Jarlín. Já bych chtěl říci, že v podstatě typ laviček a lavičky, jaké tam mají dít, vlastně bylo součástí projektu, bylo to v té architektonické soutěži, kterou vyhrál pan architekt Cigán. A vzhledem k tomu, že ty lavičky byly nepřiměřeně drahé, tak se v té první fázi tam byla jenom jedna. Nechtěli jsme, aby prostě jsme šli úplně touto cestou a vlastně jsem slíbil, že na to najdu financování eventuálně někde bokem, takže to jsem splnil, takže nám to zaplatil soukromý partner a navíc jsme teda tu cenu lavičky snížili výrazně. Vzhledem k tomu, ale, že musí být podle toho architektonického manuálu a podle toho projektu, jak si to představuje pan architekt, tak v podstatě to, co tam byla, tak je v podstatě ta asi nejlevnější varianta, která se nám podařila sehnat. Nemusí tak vypadat, ten lavička samozřejmě vychází přibližně na 70 tisíc, i s tím samozřejmě ukotvením a se vším všude, nicméně je to výrazně levnější než ty původní, které nám bude nabízet. Druhá věc je, že opravdu chci říct, že opět tohle se bylo financováno z veřejného sektoru a ne z města. Takže to se asi taky nikdy neobjevilo, tak bych byl rád, aby to bylo řečeno. Asi v tomto můžu říct, že v tuto chvíli to byl příspěvek od firmy Bosch. No? Ne, zase, aby zase někdo nemetal v publici. Tak. Takže to je jako k těm jedním. A já přejdu vlastně ještě zároveň k dalším věcem, které jsou myslím zajímavé a nezazněly na radě. A to jsou stavby, které v těch posledních 14 dnech byly započaty v hlavě. Jednak to už konečně začala rekonstrukce toho starého Měnského mostu, která by měla trvat 5 měsíců, takže doufejme, že to dokážeme dokončit do konce října, nebo tak nějak do října, doufám, že to bude skončeno. A druhou stavbou, která začala, je cyklostezka,
která nám pál spála do stříteže. A ta taky zahájila v minulém týdnu a měla by být dokončena do června 25, takže v letu by už tam cyklisté mohli jezdit po dálnici směr stříteš, Polná a tam dále. Takže to jsou dvě stavby, které se zahájily v té poslední době. A co týče těch, řekl bych, zajímavých věcí, které mohly zajímat bylo to, co se schválili na radě, tak se schválily zadávací podmínky pro výběrová řízení některých dopravních staveb. Bylo to jednak oprava komunikací, povrchu komunikací Lipová SK Mlimana. V té Lipové je to úsek Příčné do Za poštou. A SK Mlimana je Za poštou až po dům číslo popisný 22. S tím, že předpokládáme, že to proběhne někdy v červenci, v srpnu, mělo to být během měsíce hotový, je to přibližně oprava za 4 miliony necelé. Dále bylo výběrové řízení na ulici Pavlovskou, tam to je od okružní křižovatky, kde ta Pavlovská je s ulicí Průmyslovou až po most, který je přes 38, 1 lomeno 38. Měla by to být oprava za 2,6 milionů a zase obrusná vrstva, vlastně oprava toho povrchu. Další výběrové řízení, které bylo vypsáno, taky by to mělo proběhnout, je to červenci srpnu. Další výběrové řízení, které bylo vypsáno, bylo vlastně propojení Hruškových dvorů s těmi cyklotrasami 16 a 26, to je vlastně tam kolem Melanína, nebo respektive kolem Čističky. A tam by měla být udělána vlastně oprava těch stávajících komunikací, měl by tam být dán asfaltový povrch a mělo by tam být veřejné osvětlení přidáno. Předpokládáme, že opět to zahájení bude někdy v červenci, v srpnu a tady je to na realizaci 2,5 měsíce přibližně. Zatím podle toho, co jsme dali do výběrového řízení. A potom už jsme schválili i jednu akci další, která je teda dopravní, to už není výběrové řízení, ale naopak jsme schválili výsledky výběrového řízení. A to je rekonstrukce ulice u Hlavního nádraží, to je taková trošku zastřečená ulice, nicméně, protože tam trochu padá opěrná zeď, tak tu rekonstrukci tam musíme udělat. Je to za oprava za něco více jak 3 miliony a právě opraví se tam ta opěrná zeď, která tam je do toho soukromého, nad tím soukromým pozemkem, opraví se povrch a bude tam veštová kanalizace. No a zahájení by teď mělo být v červnu a přibližně asi 4 měsíce by to mělo trvat. Tak to jsou ty, které začneme a musím teda říct ještě jednu i stavbu, kterou jsme pro letošní rok zrušila, budeme ji realizovat v příštím roce. Jedná se o nové výukové stavu nových výukových prostor na základní škole Havlíčkova, což je akce, kterou máme v ITI, v integrovaných teritoriálních investicích. Máme na to evropské peníze, částečně samozřejmě, ale vzhledem k tomu, že jsme vypsali výběrové řízení a přihlásilo se nám teda několik zájemců, z nichž bych řekl, že jeden z tou nejnižší cenou potom odstoupil a ty další nabídky byly nepřiměřeně vysoké, tak jsme řekli, že v letošním roce, nemohli jsme se zvědět, že v letošním roce to nebudeme realizovat, ale znovu to vypíšeme na podzim a ta realizace proběhne v příštím roce. Pane primátore, nepřiměřeně vysoká cena, to je zhruba kolik, nebo jaká je přijatelná cena pro město přibližně u téhleté investice? To znamená, že předpokládaná cena položkového rozpočtu byla kolem, myslím, 37 milionů. A ta vlastně ta nejnižší nabídka, která pak odstoupila, byla 34 milionů, ale ty ostatní nabídky byly 46 milionů, to znamená více jak 20% navýšení, řekněme třeba 8 milionů oproti té předpokládané ceně. A myslíme si, že ty firmy tak reagovaly spíš proto, že už mají v tuto chvíli dostatek zakázek a nepotřebují je. A tak proto dali tu cenu vyšší, že když řekli, když už to budou dělat, tak chtěli mít tam nějaký prostor a nějaký zisk vyšší, než,
Když si myslím, že to bude, pokud to vypíšeme na podzim, přihlásí se a budou to mít jako první zakázky na příští rok. Tak, takže to bylo za mě, řekl bych, k takovým, aspoň pro mě teda zajímavějších bodů, co byly nezastupitelstvo, aby se samozřejmě týkat i občanům, aby věděli, kdy budou mít třeba nějaké zaliky. A asi bych předal slovo kolegovi Radku Popolkovi, aby vás teda seznámil, jestli tady čekáte na... Můžu se ještě zeptat u FPV, kdy v golfové hřiště v Kalka, kdy bude dokončeno? Slibovalo se to na půlku května. Z golfového hřiště, tak slavnostní otevření, já si myslím, že bude dokončeno víceméně koncem května, slavnostní otevření bude 8. června. Zrovna připravujeme i zkoušku a pozvánku na to slavnostní otevření. Je to sobota dopoledne, myslím. To je určitě vlastně těžší, ale to volno časové aktivity není. Je to volební víkend, takže určitě budete v plném pohotovosti. Aha, tak si můžete, že tohle ještě to takže asi je teďka na vás a vím, že teda asi tu první otázku máte ohledně těch atletů, tak když taky specifikuji tady jako Popolka lidé vlastně něco přesně. Jak to vypadá ono? Je to tak elegantní. Co se týče atletů, tak se tam jedná o záchranné akce na propadu v místě šachty svatého Jiří. Je to akce, která není financována městem, není organizovaná městem, je to akce, která je plně v rukou státu, protože veškeré důlní díla jsou vlastněné státem a stát má za povinnost se o ně starat a případně zabezpečovat jejich technický stav. Takže v tuto chvíli tam provádí práce státní podnik Diamo. Co se děje, tak se vlastně obtěžuje zemina, která napadala nad tu šachtu, udělala tam jakýsi špůl, který se začal pomalosti propadat, takže to bylo jako nebezpečné při náhodném proti kohokoliv, mohlo by se dostat do té šachty, což by bylo určitě nepříjemné. Takže se odtěžuje veškerá zemina, v rámci těchto prací se povedlo nalézt místo, kde bylo ve skále umístěno obrovské klinické kolo, odetěžitní kolo, které vlastně pohánělo soustavu čerpadel, které odčerpávalo vodu z důlního díla. Byl tam identifikován nález i původní odvodňovací štole, která vlastně od šachty svatého Jiří odváděla vodu do toho vodního toku, který je tam kousíček vedle. Takže tyto prvky jsou tam v tuto chvíli znatelné. Státní podnik Diamo bude ještě pokračovat v těch pracech, protože ten rozsah se bohužel prokázal jako větší než původně očekávaný, takže se tam dořešují nějaké finanční prostředky, ale opět říkáme, nejsou to finanční prostředky města. Samozřejmě i technika, která tam byla k dispozici, tak už je nedostačující, takže tam bude muset přijet prostě nějaký větší bager. Zároveň bych velmi rád požádal i vaši prostřednictví veřejnost, aby se tam nechodila zbytečně dívat. Je tam opravdu díra, která je zabezpečená páskou, je to v teréně v lese, takže se to nedá zabezpečit nějak víc a může to být nějakému zranění náhodnému pádu. Je to staveniště, je to opravdu velmi, velmi problematický terén. Může tam být nějakému úrazu, že se s někým trénku zemi, takže ta páska je na dostatečné vzdálenosti, nechodit za ní a počkat si, až ta stavba bude dokončena, kde ve finále máte díky zabezpečení vlastně toho hrdla té šachty, tak aby tam nedocházelo k dalším sesuvům. Část té vytížené zeminy se bude vracet zpátky, tak jak je v projektu a jak je vlastně schváleno. A potom samozřejmě ta celý prostor bude zpřístupněn veřejnosti, ale musí se tam udělat nějaké bezpečnostní opatření, aby tam prostě nedocházelo, nebo nemohlo být nějaké úrazy. Dal by si říct, kdy ty práce začaly, i předpoklad, kdy to mělo být zabezpečeno, jaké zhruba termíny? Mělo by to být někdy začátkem prázdnin asi zabezpečeno, ale opravdu harmonogram není v rukách města. Takže jakoby, my spíš máme takové informace, které se k nám dostanou. Nejsme kompetentní jakoby,
dále jako návazně ven. A práce začaly v podstatě před třemi týdny. Nepracuje se tam kontinuálně, to prostě dělají to báňanský záchranáři ze státního podniku Diamo, takže tak, aby se tam mohli vystřídat a mohli tam pracovat. Takže některé tam není nikdo, ani se pracuje intenzivně nic. Samozřejmě práce probíhají v souladu s archeologickým průzkumem, ten vykopaný materiál prochází vlastně jakoby prohlídkou nebo dohledem a případné nálezy by byly zpracovány tak, jak mají. Já tady ještě možná myslím, jak pokračuje ten projekt přípravy toho stanzenu Lordinského, jestli je to takhle jako souladu s tím, jak jste se představovali, nebo jak se to dá vyvíjí. Tak skanzen je v podstatě by navazoval na tuto šachtu. My jsme se dozvěděli o tom, že tam tyto práce budou provedeny, tak jsme zapracovali šachtu a odvodňovací štolu do projektu skanzenu, ale jsou to věci, které na sebe pouze navazují, dotýkají se, nedochází k prohnutí. Co se týče vlastního skanzenu, tak jsme ve fázi, kdy je potřeba změnit územní plán, což se děje. Máme v podstatě ocenovacenou studii. V okamžiku, kdy bude možnost územní plán dovolit vlastně tuto stavbu provést, tak budou zrealizovány nebo dokončit projekční práce a budeme hledat financování a rozbudování. Takže skanzen žije. Myslím, že jste říkali, že v tomhle volebním období, že už by tam mohlo nějak začít fungovat, to platí. Tady bychom. Děkuji. Ale záleží to prostě na mnoha okolnostech, které nejsme schopni ovlivnit. Já bych se ještě zeptal, že v podstatě takovou důležitou věcí tam bylo vybudování nějaký umělý vodní nádrže, kde by vlastně sečerpala ta voda na ty repliky, tak se chci zeptat. Měla tam být nějaká dotace z ministerstva zemědělství, myslím, že to bylo tím podmiňovaný, tak jsem se chtěl zeptat, jak to vypadá tady s tou vodní nádrží. Tak malá vodní nádrž má v tuto chvíli platné stavební povolení, máme k ní projektovou dokumentaci, mohli bychom začít stavět. Je pravda, že jsme čekali na nějakou hodnou dotaci. Bohužel v tuto chvíli jsou dotační tituly postaveny tak, že ta dotace by vycházela v té výši asi do 300 000 Kč, takže naprosto nezajímavá z hlediska administrativy. Takže hledáme jiné možnosti, jak zabezpečit v podstatě rozpohybování těch replik důlních strojů, tak aby nebyly závislé na nátoku vody. Běžně se dělá vlastně nějaké čerpadlo a prostě aby se tam voda měla. Takže i tohle jste řešení. Takže zatím nejste rozhodnutý, kterou cestou se vydáte. Vodní nádrž není nutnou součástí skanzenu, aby to jako by velmi příjemná pevnička, bonus na celém projektu, aby jsme vlastně měli možnost pocit tak, jak to skutečně fungovalo, ale těch otazníků je tam velmi mnoho, takže hledáme jiné cesty. Takže jinými slovy, při nejhorším, co bez skanzenu je. Ale rádi byste, aby tam bylo. Jsou to jiné možnosti. Děkuji. Nějaké další dotazy? Nevidím. Tím pádem můžeme tiskovou konferenci ukončit. Můžu se teda zeptat ještě problémy s docházkou ukrajinských žáků do základních škol. Jaké má město možnosti zabezpečit nebo nařídit žákům ukrajinské národnosti, aby chodili do školy, třeba prostřednictvím městské policie, kontrol nebo něčeho takového? Jaké máte pravomoce v tomhletom? Město nemá pravomoci žádné, protože my nejsme ta represivní složka, která by měla někoho nutit. Povinná školní docházka je daná zákonem a legislativou České republiky, vztahuje se na české občany. Co se týče ukrajinských občanů, kteří jsou zde v režimu v podstatě dočasné ochrany, tak tam ten zákon tuto povinnost tak striktně nenařizuje, je tady možnost chodit do základní školy. Ale je druhá možnost v podstatě pro ty děti se vzdělávat jiným způsobem, například online, prostřednictvím ukrajinských programů, které běží a ty děti se mohou vzdělávat tímto způsobem doma. Vždy záleží
na nastavení té konkrétní rodiny, jestli je tady skutečně na pár měsíců, nebo zde chci zůstat další dobu a jak na ty své děti jakoby pohodí. Já si myslím, že druhá většina těch, kteří tady jsou na delší dobu, tak mají zájem do té školy chodit, takže tam chodí v tu chvíli a zatím je dobře, že ty kapacity máme, takže jak do mateřských školek, tak do té základní školy v tu chvíli jako ty, kteří tady jsou dlouhodobě, tak si myslím, že dochází. Co se týče zájmu ukrajinských dětí, tak v podstatě část z nich patří mezi permanenty těch tří. Je to úplně normální vzorek, že někdo jsou provodničkáři, někdo proplouvá, někdo hůř, ale je to naprosto srovnatelné s naším dalším. Další dotaz, pane primátore, program Čistoty města, tak jak jste ho sliboval na jaře, už má nějaké viditelné výsledky, zvýšila se čistota města? Tak jestli zvýšila čistota města, to je vždycky subjektivní trošičku. My si myslíme, že čistota hlavně v centru města se trochu zvýšila, nebo částečně zvýšila. Samozřejmě je to hodně o občanech. O tom, jakým způsobem k tomu přistupují oni. Ty výsledky, které jsou, řekl bych, hmatatelné, jsou to, že vyvezeme mnohem víc toho odpadu. Že vezmeme mnohem víc odpadů ze zelených ploch, že vezmeme mnohem víc odpadů z odpadkových košů, i co se sebere prostě na komunikacích, na chodnicích. Ten objem je mnohem vyšší, já už jsem to říkal, že v zelených plochách, kolik to bylo minulé, že se navýšilo asi o 70%, teď se to znova navyšuje, protože sbíráme intenzivněji. Bohužel, pokud budou lidé intenzivněji i vyhazovat ten odpad a budou intenzivněji nechávat v tom veřejném prostoru, tak samozřejmě pak ta čistota o moc větší nebude. Nicméně, aspoň jak říkám, tady v tom centru mám i od lidí, kteří tady žijí, aspoň od některých jako zpětnou vazbu, že se ta čistota tady částečně zlepšila. Samozřejmě celý tento program je i trošičku komplikovaný tím, že opravdu počet obyvatel hlavně roste, zde roste velký počet cizinců a že i ty návyky, jak se chovat v čistotě města, jsou různý. Takže se vším tímhle s tím se potýkáme a snažíme se to prostě posunout tak, aby to ta čistota se zlepšila. Na jaře byly slibovány nové odpadkové koše podle návrhu pana architekta Bekeho, kdy zhruba se objeví nějaké koše nové, ty, které byly slibované. Tak ty první koše už jsou vyrobeny a teď v tuto chvíli je to, protože mají být osazeny službami města Jihlavy, tak teď je o tom najít čas, kdy to osadí. Já věřím tomu, že to bude řádnou prostě nejlepší tom. A kde konkrétně se ty nové koše jako první objeví? Kde? V centru. No. Budou v podstatě, někde budou nahrazovat ty stávající koše a někde budou nové přidány. Včera jsme měli na radě města prohlídku staveniště Horácké multifunkční arény. Jak tam to probíhá, co jste se dozvěděli nebo co jste tam viděli a jaká je prognóza do budoucna? Já jenom než vám odpovíme, tak jsem doplnil to odpadek. Nevím, jestli jsou všichni občané si vědomi toho, že když třeba vezmou svůj odpad a položí ho vedle popelnice nebo vedle odpadkového koše, sice krásně zabalený nějakým kytli, tak vytváří černou skládku podle legislativy. Takže i tento možná dobrý úmysl je v podstatě v rozporu s legislativou a určitě by bylo vhodnější si třeba trochu toho kartonu nechat doma, počkat na prázdnou popelnici anebo dovést do sběrného koše. I tím ten veřejný prostor vyčistíme a bude prostě hezčí pro nás pro všechny. To znamená, že za to občan může dostat pokutu? Samozřejmě. Kolik tak zhruba, když dám něco vedle popelnice, na kolik to vyjde? Když to někdo uvidí, třeba městská policie? Můžete dostat pokutu za znečištění veřejných prostorů až 2000. Asi to nedostanete za to, že odhodíte nedopalek cigarety, když za to taky můžete dostat pokutu už. Ale samozřejmě ta policie musí vidět, to je první věc, nebo je musí vidět na kameře. A je to dost problematický samozřejmě. Co se týče tady toho nechávání toho odpadu, tak na to je problém. Prostě to potřeba chytnout. Někdy je chytneme i někdy to jsou i s provozovem, tak tam se to dá dohledat víc. To jsou to lidi, kteří vyběhnou prostě z těch baráků a místo do kontejneru to hodí někde
pustě vedle koště, tak je to problematičtější. Já bych šel k té vrátské konkurenční aréně. Takže víceméně si myslím, že ten harmonogram zatím je dodržován. Samozřejmě někde je to maličko spožděný, některé práce jsou zase dopředu. Je velice důležité, aby jsme dokázali do konce listopadu vlastně tu halu dostat pod střechu, což si je vědom samozřejmě i zhotovitel firma GEMO a bude se snažit v podstatě tenhle ten termín, tenhle ten milník jako vysplnit. S tím, že ta střecha by se od té části od těch smetanových stadů vlastně měla už začít pomaličku dělat do srpna. Přibližně v půlce srpna by se tam už měly prostě ty vazníky začínala řeknout. A pokud se to všechno podaří a v tom listopadu to bude pod střechou, řekl, tak si myslím, že ten termín, prostě, který v tuto chvíli je, to znamená ten konec září 2025, že by se měli učit. A výše případných vícenákladů v tuto chvíli jsou tam nějaké oproti plánu? Vícenáklady tam jsou, ale kopírujou na náklady. V tuto chvíli je to, řekněme, vyrovnané. A nechci vypisovat všechny vícenáklady, protože to je kolikrát i o tisícovkách, někdy je to větší částka, někdy menší, ale zatím prostě vícenáklady nepřesahují. Únos POMF, jakoby. Ne, ty celková částka je vyrovnaná. Celková částka je vyrovnaná. Prostě zatím jo. Je ta, která je ve smlouvě. Já možná doplním takovou drobnou technickou perličku, tak jak starý horácký stadion byl největší nebo nejdelší girlandový vazník v České republice, tak i nová horácká multifunkční arena bude mít největší vazník nebo největší rozpětí zase v České republice. Ta montáž ve střechy bude velmi zajímavá. Je to taková výzva. Je to přes 60 metrů, ale samozřejmě je to na 4 části, to sem dovezou a to bude hodně. Já děkuji. Pokud nemáte ještě nějaké téma, na které byste se chtěli zeptat panu primátora a pane náměstka, tak můžeme tiskovou konferenci ukončit. Děkuji, že jste přišli. Děkuji.